There's nowhere at all I'd rather be today than here at Hockenheim for the German Grand Prix. We have an incredibly competitive field this year, which means we should be in for a treat. And judging by the sea of people filling the grandstands, there's a fair-sized chunk of Germany that agrees with me. We're racing in the Rhine Valley this weekend, the home of many of the sport's finest competitors. The 2.8-mile Hockenheim Ring requires precision through the technical stadium section and great raw speed down the long, flat-out curve towards the popular overtaking zone of the Turn 6 hairpin. Watch out for a lot of wheel-to-wheel action there today. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Hülkenberg, Max Verstappen, and Sainz, Magnussen, Ocon, Hamilton, and Sergio Perez. And McLaren, Sirotkin, Valtteri Bottas, and Grosjean, Alonso, Stroll, Marcus Ericsson and Charles Leclerc. Gasly and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem FD61 a dneska vás vítám na Hockenheimringu. V 11. závodě 4. sezóny mé kariéry, kde se vydařilo výrazně lépe než minule v Silverstoneu, kde jsem se trápil na chvostu. Startuji z místa 11. což je takový zároveň splněný cíl týmový kvalifikace 11. nebo lépe. Tady se na to ubral a Bottas se roztáčí. A mě to... něco škublo a... A tady, no, myslím, že to bude asi Bottasova chyba. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. No počkej, já tady zpomaluji. Tak tady už musím držet. Mně se zdá, že... Co děláš? Pět sekund stop and go? Vole, bláznivý začátek, co na to říct? Mě to fakt škube. A v trénicích a kvalifikaci to tak mě neškubalo. Když to neškubalo vůbec. Thank you.
pending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Get the fuck, Scooby. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Tak ne, ale pokud se dostat před SMA na okona. Tady. Kontakt nastal mezi mnou a okonem. Jsem zase tady na 9. místo, ale za mnou je Lewis Hamilton. Je to fakt škube. Jestli je to tím pečem, nebo je to úplně s brusovým mikrofonem. Že mi to prostě škubne i... No a další mela. To je to škublok. Já jsem se ztrazil do těch hrdé, ale on to přežil, klikaš. Myslím tady. A to je velmi ty. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Are you all right? Engine off, engine off. Někdo pak jen jí nevrazí do nás. Hamilton do mě vrazil. A opět asi půjde chtít jít přede mě. A Fernando Alonso. Jde přede mě. No, že si, hele, nevím, jestli si tam fakt říká škubání, že to škubé. Zase to samé. No minulé roce mi to tak neškubalo. Ještě v prosinci. Check your MFD for a new strategy option. Ale tato, že je na chvíli propadl Esteban Ocon, možná právě, že jsem se s ní srazil. Ne, to bude... Počkej, to bude Perez, protože si asi vzpomínám, že... A kolem toho zatáčku projel. Ah.
Tak a Lewis Hamilton v boxe. A zase tračíme limity, zase. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. What happened? Mám dost toho škubání. Ne, hele, nevíte, čím to je, že se to tak škube? Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. Tak ale pozor na sirotkina, pozor na sirotkina! No. Asi tady. Zase. Pozor na. A urvané zadní kolo. Tenhle případě. Tenhle ten srovky. Co prosím? To zrovna mě tady rušíš. VTV Sao. Co? VTV... Ano, ten, tady. Ano. No? To je to.
pauza by měla být skončená. Check your MFT for a new strategy option. Já se to zdá, že... Nice move. Good job. Možná zkusit asi něco v ovládání, nebo čím to je, že se mi to takhle škube. Gameplay on controls. No. No. Na car se ta panel. Počkat, co? Discard changes asi. Also use look around, trigger rumble. No co tu mám být, to nevím. A mně se zdá, že to fakt... A to chvilkaci a v trénincích. A pozor, někdo nám ustupuje ze závodu. Roman Grosjean končí. Pojďme si na tohle francouzského se podívat. Technika, zase. Jak už to bývá zvykem. Tak a za mnou Sergej Sirotkin, Pierre Gasly. A tračové limity zase, už mě s tím otravujete. Check your MFD for a new strategy option. A zase. A new strategy is available. Já vám nesouhlasím. S tím typem penalizací, protože nejdřív to má jenom za sebe, a ne pak rychle vynést rozsudek, jako varování. Tak, smykne se pro tu první zatáčku. A tam je! A tohle pěrka se tady to chytává. Tu ránu. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. A kvůli Pierrovi Gaslymu jsem si urval křídlo. Strategy is available.
ve stejné době, ve které byl Charles Leclerc v boxech. Tak tohle to jsem poslal sám. Od sebe. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Are you alright? Engine off, engine off. Check your MFD for a new strategy option. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFT. No, teď jsme se tady zapletli společně se Sergejem. Kasi se, co nám se dostali přede mě, já... A new strategy is available on the MFT. No, ale jenom nám měřili tady... plyn. Ve stejné době, když se tady roztáčí pět Gasly. A zase tady byly limity. Myslíš, že tady? Check your MFD for a new strategy option. Asmik. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFT. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Nevypadá nic vůbec jako nějaké škubání. A smyk. This lap, give us the best in lap you can. Tak ten nejlepší in lap jaký můžu. Protože v tomhletom kole zajedu do boxu. A škube to. Check your MFD for a new strategy option.
Takže na fakt Nikola. Zase. Check your MFD for a new strategy option. What happened? Let me know you're okay. Tohle se to už nechci rozjet už. Corner cutting, tak už. Check your MFD for a new strategy option. Fantastic. Two cars at once. Ty vole, Jeffo, za co mě chválíš? Are you all right? Engine off, engine off. Další smyk. Hele, zjistil jsem, že i na lean mix paliva to tady v boxový uličce vyvíjí. Tak. Tak release, release a boxes taky. A tady Bottas a Hamilton plní první zatáčkou. Udrží se před ním. A vypadá to, že se opět propadnu mimo body. Máš Kuberto a Hamilton tohle to taky schytal. Tady mě ale sešrutoval Hamilton. V jiném případě. Lehký kontakt, no a zase vymalováno. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right.
sakra. Tak to mi nepomůže. Teď jsme oba dva bok po boku. A pak se mi týmový kolega Fernando Alonso. Teď riskuj všechno, jdem. A někdo další? A jenom se zažlutilo. A další skupinka ještě... Teďka tady riskuji! A to se zpomalil! Abych si dostal jenom, že... Před mě je těžká práce a to ubránit 10. místo, čili jeden bod! A Hamilton mi zase urval kolo. No, Hamilton se o mě skutečně tuknul. No a sami jste viděli, co se poté stalo. Tohle byla další divočina na Hockenheimu a to jsme teprve ve 7. kole. A Škubeto. Tedy, jestli to mám říkat Škubaň to, že je úplně jiná citlivost. Jakoby ten systém u mě zareagoval. Měl ještě dlouhou reakci, nevím jak to, se tomu říká. Asi tady. Kontrolní ještě na chvíli teď devíky. Fuel target is plus one. Faster engine modes are available. Nice work, that brings you up a place. You've been awarded.
Ty vole, penalizace. Poslední věc, kterou potřebuji. Zrovna se to rozdávají Hamilton a Perez. Teď bude třeba skupinka si za mnou možnost využít s tému DRS. Jako bychom měli nějakou silnější reakci ohledně mý klávesnice. Check your MFD for a new strategy option. Jako by to vypadalo, že i když pustím klávesnici, tak tak ta hra prostě. Nevím, jak tomu říct. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. That was a big one. Confirm you're okay, please. Tak tady se vytračuji, čekám mimo krát. Check your MFD for a new strategy option. Green flag. Kontakt s Bradenem Hartleym. Nebo jakoby taky trvalo, než klávesnici hra zaznamená to, co se dělá na klávesnici. Check your MFD for a new strategy option. A během tréninku a kvalifikací se mi nic takového neděje ani. A zrovna v závodě se mi tohoto všechno děje. Corner cutting zase dostanu penalizaci. Check your MFD for a new strategy option. We've been awarded. What happened? Let me know you're okay. Co pak získal nějakou výhodu? Že mě musí trestat? No tady mě se shotoval Brandon Hartley. Jenže já ten bot nedám mě zadarmo. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. No. Check your MFD for a new strategy option. Ty další žuté vlajky. Úplně jiné chování. Celé té hry. Nevím, čím to je. A new strategy is available on the MFD.
next move. You. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Check your MFD for a new strategy option. Z nějakého důvodu se to zase pohnulo. Doleva, i když jsem za tu levou šipku vůbec neklikl. Voda se za chvíli bude mávat modrýma vlajkama. Zase. Co mi veš křídlo, bledné hárky. Pláším mě teďka na trávě. Vítej trosky. Co? Nový systém penalizací bychom chtěli na F1 2019. Vypadá to, že Brandon Hart skutečně zajel do boxu. A teď má za sebou Sergeje Sirotkina. Další černobílá vlajka. A to se mi to všechno ovládá. Naprosto pohodlně.
a můj náhradník Sergej Sirotkin. To je dostal přede mě. Minutová ztráta na sebe týmového kolegu Fernanda Alonza. Zase mi to zkůlo. Zase mi to zbytečně poslalo na... Poslal ke trávě, Palivo je snad zatím dobře, jenže teď mě nezajímá žádný palivo, teď mě zajímá pouze Sergej Sirotkin. Takže kolize se Sergejem Sirotkinem. Držet volant pouze rovně. Dá se tohle říkat vůbec škubání? Kapa úplně jiný interval, co se týče klávesnice a hry. A zase mi to nasede tačovýma limitama. Nelegální předečí na Sirotkina? Mám pocit, že jsem byl před ním, nebo ne?
Ty vole, jaký touchový limity, sakra? A ještě Marcus Ericsson na to. A zase ztráta předního křídla. Takže se Sergejem Svetkinem, teď mám za sebou Marcus Ericssona. A vypadá to, že se pěti stylem vyřadil oba dva Williamsy. Myslím, že ta hra reaguje později, než jak kliknu na klávesnici. Jasně, to vím dávno. Zarecené procesko pene za Charles Leclerc a s ním to žádná sranda vůbec nebude. A s těma pneumatikama to vůbec není. Please.
Dáš urvané křídlo. Kdyby tohle nebylo obody, tak bych flashback nepoužil, ale tohleto je obody a... Jak se asi udělal to zemíčelo? Jako bych měl něco s tou klávesnicí. A jen tréninku nebo kvalifikaci se mi nic takového nestávalo vůbec. Podle mě zkrátka s mátko znamená, co nevím, tady se opět bude chtít dostat dopředu. A jak tady špuntuji, tak se ta skupinka, která bojuje o jeden bod, se hodně rozšiřuje a dojíždí je o dvojici Superary, která nadželuje jedno kolo. Palvo na 4 kola. Pesce si za mnou nakrý, pesce bok. Ale to já taky. A najdím teďka do předposledního kola.
Zatímco vedoucí dvojice Ferrari najela do kola posledního. A jo. Tři minuty ztráty na Fernanda Alonza, mého týmového kolegu. Ty už dá jedno kolo, vozil Zauber, jestli Marcus Ericsson nebo Charles Leclerc. Bude to Marcus Ericsson, teď komu Fernando Alonso. No a zase odčítl. Petr vítězí v závodě. Ale mě nenapadlo, že by tahle rovinka s top speedem mi dělala problémy. Zase. Dovolené, něco se asi děje s klávesnicí. Je vidět, že chci ten bod. A jsou tu další asi, kteří taky bod chtějí. A nakonec mě rozbije Leclerc. Tady. Skutečně poslední kolo. A jsem si říkal, že ani v Maďarsku to nebude o nic lepší. Už jsem ani nedržel, nemačkal nic. Lehce se čuknu. Gaslim. A zase, dejte mi pokoj.
A myslím, že v dalších letech to bude jenom horší a v dalších závodech to nebude o nic lepší. A to je zde přede mě. A konečně šachovnice a vlajka. Top job, my friend. Top job. Víš, kolik crash backu jsem použil, jak moc. Jsem velký problém jsem měl s tou klávesicí. Jakoby problém nastal skutečně s tou klávesicí, protože tu si to vás pak nechápu. I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was Budu muset přenastavit v klávesnici nějak. To get the best out of the car, to maximize the strategy, and to stay out of trouble. Ale s tím rozložením mi to jde naprosto pohodlně. So, here they come now. Je se také šesté v Carlos Sainze, vítěz Sebastian Vettel, druhý tým je nejkon třetí Daniel Ricciardo. Chyba to, že Vettel se vrací do vedení šampionátu. On the top step once more. Na dalším pořadí čtvrtý Nicole Kimmel, pátý Max Verstappen, šestý Carlos Sainz, sedmý Kevin Magnussen, osmý Esteban Ocon, ale podívejte se, první z osmi městů duelo na všech místech, ze kterých startovali a dva McLareny zabírají bodovanou desítku, mimo body Leclerc, Sirotkin, Perez, Gasly, Hamilton, poslední Hamilton s prvním počtem kol, Stroll, Hartley, Bottas a Ericsson. Jedno kolo ztráty a Romain Grosjean jediný závod nedojel. Vettel jde před Raikkonena. Hulkenberg jde před dvojici Williamsu, Strolla Sirotkina. Magnussen jde před Romaina Grosjeana, Carlos Sainz se vyšvil před Fernanda Alonza. No a pohledem na pohár konstruktorů, kde se Haas posunul před Mercedes. Se s vámi loučit, děkuji, že jste se dívali, chci se vám omluvit za to, co se tady vlastně dělo. Jak to je možné, že... No prostě, nějak si to domyslete, no děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.